Ahoj, je 20. února a toto je 37. díl mého videoblogu. Jmenuji se Pavel Železn a jsem anonymní ajťák. Xkrát už jsem tady mluvil o tom, co se povedlo a co je v plánu. A ani tentokrát to nebude jinak. Nad rámec práce pro klienta jsem se tento týden vrhnul do vývoje komponenty pro takzvanou Flash Message, aby se mi podařilo to, o čem komunita vývojářů tvrdí, že nejde, a paradoxně narazil na něco, o čem tvrdí, že jde, dokud jsem nepředložil důkaz, že to tak není. Bláznivý a trochu vyčerpávající týden, předělený akcí Social Business Breakfast, kde jsem získal plno podnětů a kontaktů. Na popud výborné spolupráce jsem odložil velké množství podkladů do Knowledge Base v nástroji Notion a uvědomil si tak další zjednodušení a možnosti. Mám v hlavě představu o budoucím software house postaveném kolem vlastního nástroje, takzvané Hyper Automation platformy, a s tím souvisí překvapivě mnoho informací z různých oblastí, z managementu, financí, IT, procesů a mnoho dalšího, a úzce spolu souvisí a mají na sebe dopad. A tak jsem rád, že už jsou některé ukotveny pevně v Knowledge Base, protože to pomáhá se na ně podívat zase z jiného úhlu pohledu. A to přináší další podněty a zlepšení a já už se nemůžu dočkat, až to spatří světlo světa. Tento týden bych rád pokračoval ve stejném duchu, dotáhnu podklady v Knowledge Base, aspoň pro první fázi projektu, abych doplnil časové odhady pracnosti a věděli jsme tak exaktně, co nás čeká. Komponenta pro Flash Message už technicky funguje, tak bych ji rád zabalil a zveřejnil, a ve čtvrtek nás čeká další setkání a konzultace nad business plánem. Je toho celkem hodně, ale zase je to radost vidět, jak se sny pomalu, ale jistě zhmotňují pod rukama. A to už je opět pro dnešek všechno. Děkuji, že mě sledujete, ať se daří vám i vašim snům a ahoj!